V Hradci Králové se konají slavnosti královny Elišky. Tradiční historické slavnosti probíhají v našem městě od roku 2002, vždy o prvním zářijovém víkendu. Touto akcí si připomínáme významnou epochu v dějinách královského věného města, kdy si jej za své sídlo zvolila královna Eliška Rejčka. Město se díky její osobnosti vyhouplo mezi léty 1308 až 1318 na jeden z hospodářských i kulturních vrcholů své existence. Její veličenstvo, Eliška Rejčka, buď pochválen tento den, kdy můžeme být po letech, která jsme museli trávit mimo Čechy, opět v našem královském městě Hradci, tak slavnostně uvítání. Jsme nesmírně potěšení, že tak vřelého přijetí se nám dostalo zde, v městě, které jsme si právem zvolili za své sídlo. Program začal na Velkém náměstí už v pátek. V sobotu spousta lidí na náměstí očekávala příjezd královny Elišky a její družiny a na náměstí se potom konala slavnostní ceremonie ku příležitosti královny na příjezdu. Na Velkém náměstí je také středověké tržiště s ukázkami řemesel. V Žižkových sadech jsou pak připraveny netradiční hry pro malé i velké, rytířské ležení nebo sokolníci. Akci slavnosti královny Elišky ve spolupráci s městem Hradec Králové a Hradeckou kulturní a vzdělávací společností Adalbertinum pořádá Agentura pro obnovu a uchování historických tradic Armentum.